Další utkání druhého hracího dne turnaje nabídlo skvělý, ne tak úplně hokejový zážitek pro všechny přítomné. Na ledě se totiž odehrála akce skutku nevídaná a před oběma týmy, rozhodčími a především před trenérskými ochozy, proběhly zásnuby na ledě. Brankář Fankubu Lukáš požádal o ruku Gabču, naší věrnou faninku. Krásný moment, škoda se. Gabča vhodila úvodní slavnostní buly a vychutnala si tak tento moment se vším všudy.